Dobré ráno, den číslo 107, je pátek 23.6. teďka 11 hodin. My jsme opustili tady ten motel, spali jsme tále nahoře. Je to docela v pohodě, čistý a dá se. Alpine Lodge, mají super rychlou Wi-Fi, takže já jsem si zase uploadoval data, za to jsem moc rád. Teďka jdeme si dát někam jídlo, snídaní lomeno v oběd a pak vyrazíme zpátky na trail a uvidíme, kolik toho dneska ujdem do večera, do odpoledne. Takhle vypadá příprava na trail. Tady to všechno je pouze pro Ramonu. Je burger, kterým jsou potom. A já už jsem se taky dočkal. Takový menší burger. Jídlo jsme teda celý nesežrali, ještě máme kousek sebou, ale byla to asi největší porce, kterou jsme kdy kde měli, aspoň já. Ten burger s hranolkama byl famózní, luxusní a ani cena nebyla tak hrozná, respektive byla stejná, ne nižší než někde jinde, na to, jaký tady jsou ceny v Šastě. Takže super, doporučuji Bear Country restaurant a teďka jdeme zkoušet stopovat zpátky na trailhead, aby jsme se dostali co nejdřív na trail. I když tohle to vypadá trošku deštivě, tak uvidíme. Tada! Jsou 3 hodiny odpoledne, my už jsme nějakou dobu na trailu a došli jsme tady k té ceduli, která je ku podivu v kilometrech. Zvláštní, jo, proč ne? Jdeme dál, počasí vypadá všemožně. Někde je skoro azuro, někde je trochu šedivo, občas i černo. Slyšeli jsme i pěkný hromy, ale a pár kapek jsme schytali, ale zatím dobrý, takže jdeme dál. A dokonce teď tady u té cedule zachřestil můj první extra miminkovských šestých. Je to opravdu úplný baby. Je tlustý možná jako můj malíček. A zvuk, který vydával, tak byl spíš randovní než zvláštní. Ani jsem se ho nelek, protože jsem netušil, že to je had a najednou koukám. Šestýš malej, takže první. Ještě jeden důvod, proč bylo dobrý navštívit město Manchester, konkrétně outdoor shop nebo outfitter shop, bylo, že jsme si tam oba dva, jak já, tak i Ramona, vyměnili Darnta fusekle za nový. Dokonce jsme je měli vypraný, i když jenom z potoku, takže všechno proběhlo podle pravidel. A máme nový ponožky na sobě, což je docela příjemný. Ale ve finále si myslím, že už teď, aspoň ty moje, smrdí jako ty starý Ramoniny, pravděpodobně ne, protože tam má do toho i nový boty, ale moje boty už, ty už, to už nikdy nevyvětrám, ty už zase jenom potom vyhodím, až odejdou. Dneska to je úplně nádherný hike. Celou dobu se jde furt nahoru, krásně po straně kopce, různě se to oblejzá, je krásný výhled, je teda dusno, ale je to super. Je 6:45 večer a my už jsme na úplně supréckém místě, je to takový mikrohřebínek tady, ale je tady super místo. Ramona má svoje ultimátní like Sultan's Palace Place. A dobrá zpráva je, že její nové boty jí pomohly a tolik jí nebolí nohy. Potom, co jsme si dali obrovský burger, nebo já jsem si dal burger a ona si dala něco jiného, tak jsem ho asi kompletně celý vypotil do trička, protože to je kompletně propocený.
Ale cítím se skvěle, hike to byl superovej, takže jdu si postavit stan a super. Dali jsme dneska vlastně asi 8,5 míle od místa, kde jsme se dostali na trail. My jsme vlastně se dostali o kus dál, než byl trailhead u dálnice, protože tam je trail uzavřený, ale asi jenom na malou část, my jsme nevěděli nějak velkou a navíc jsme chytli hitch. A paní nás odvezla až tam, kde jsme potřebovali, dostali jsme ty prostě, kde se dostaneme dobře na trail zpátky. A takže jsme skipli asi 7 mil, myslím, že to bylo, ale ani mi to nějak netrápí. Každopádně dnešek byl 1000 metrů nahoru za relativně krátkou vzdálenost, takže to dalo docela zabrat, ale bylo to fajn. Takže to byl dnešek. A zítra na viděnou.